You guys, welcome back from this fucking donkey. A nejde to. No. U tanku kámo se to, se mi to hrozně líbí, ale u stíhačky, když máš afterburner, tak to nejde u mě. Tohle už nemysne. Ich bin ein Kocht! Kurva, ono to... No a potom, až budeš hrát se mnou to SUčko, tak to ti budu muset vysvětlit úplně celý znova, protože to funguje zase úplně jinak. Budeme hrát s těma SUčkama, tak tam toho není tak extrémně moc. Prosím. Oj. You're dead, bro. Můj bože, já bych ho trefil. Letí za tvou FRS, pozor. To jsi neměl dělat. Dobrý, vole, ta moje raketa mě vytrolila. On se jenom podívala na jeho prdel a řekla, ne, to nechci. On fakt dostal. Ne, dostal 4.
Zničil jsem jim hlavní bejsku. Teď ne. Okay. Jsme přišli za oznámení, tohle. Ale to mně to připadá jako hrozný hinty, ne? No mě taky, mě jako já jí na to řeknu. Opomneš? AliExpress nezvedám 100, ale 270, co si to na mě kurva dovoluješ, ty vole. Jak střílí markety, oh shit. Oh shit, bro. Oh hell no! Leave me alone, please leave me alone. Fuck? Hey bro. Come on! Oh damn! What the fuck was that, bro? Catch this. Boing. Voda, proč tohle dělá, jakože po tobě jakože jede. Chápeš co myslím? Nevím, asi jí to baví, I guess. Oh! Oh! Oh my god, já mám smoke. Bro, look at our top of the team. Bro has fucking 13 kills and 1 death. Wow! Změň ten typ radaru. Oh shit, aha. Že to měníš teda co? Když chceš jako za... F18. Sejmou ty boko, ne? No ale mají i jako Raider Jammers, což není moc dobrý. No tomuhle říkají nejlepší rakety ve hře, no tak to určitě. Pošlu to takhle. Kečni jeho tlustou prdel. Určitě. Ty vole. Teď. Ty jdeš po něm taky. Nic udělám. Šupaň. Jo, ne. Jseš tam? 1202? Jo, já jsem tě neslyšel vůbec. Já celou dobu na to mluvím, 1202. No ale já to neslyšel. Nevím. Nice. Zabil jsem jedno. To jsi neměl dělat. Fakt jsi to musel udělat. Přestaň s tím. Co? S tím hraním furt. No já fakt zavolám. Jsi nasranej. Ty kruhy na mapách, ty žlutý to jsou... Nice. Oh shit.